Ahoj všichni, vítejte u malovacího videa, na který se nemusíte bát dívat, i když vám není 20. A pokud vám 20 je, tak se na to koukejte, protože se vám to v budoucnu bude hodit. A nezapomeňte, že vždycky točím na denním světle, takže to, co vidíte, potom uvidíte, když to zkusíte. A dnešním tématem je rande. Já vím, že to zatím nevypadá, že by někdo toužil potom se mnou jít na rande, ale je to tak, přítel mě pozval na rande. Dneska vám ukážu jednoduchý a rychlej způsob, jak to trošičku vylepšit, aniž by to vypadalo, že jste se moc snažili nebo jste to přehnali. Jdeme na to. Ani já to dneska nebudu hrotit s make-upem, ale použiju tady od Lancome Skin Feels Good. Já nevím, je to něco jako CCčko, BBčko. Každopádně je to hydratační tónovací krém, který má SPF 23. Uvidíme, jestli to udělá to, co má. To znamená, jestli mě to zakrásní. To zakrásní. Takže zatím heboučky, vonavý, jako měkký našlehaný máslo. To je trošku nechutný, že? Je to úplně lehonce krycí, takže to, co chci, aby bylo vidět, což jsou třeba pyhy, tak ty vidět jsou. A to, co nechci, to vidět není. Já jsem spokojená zatím. Nesnáším, když mazou ramínka. Dobrý. Já dneska použiju od Make Upu Forever Aquamatic, to jsou tuhý stíny, voděodolný. Kdyby vás náhodou v záchvatu zamilovanosti napadlo třeba skočit do kašny nebo tak. A dala jsem ho do koutku oka a přes pohyblivý víčko. Nikam dál, beru stín od Chanelu, štěteček a použiju tenhle. A tenhle světlej stín dám přesně tam, kam jsem dala ten tuhý voděodolný, vklepu ho tam a ještě trošku rozetřu kolem. Na tenhle tmavý stín je dobrý mít pořádného měkouše, abyste se s tím nemuseli moc párat a prostě jenom tak lehce nahodili stín oka. Jestli rozumíte, o čem mluvím. A to ti povídám, dokud to nerozmažeš do ztracená, tak nepůjdeš od stolu. A jestli chci mít ve vztahu něco jasně definovaného, no tak je to rozhodně obočí. Aby to nepůsobilo moc tvrdě, tak tady mám od Armaniho odstín 3. Je to takhle, jo, to je kartáček. Je to takhle tenoučka, hodně tvrdá tuška, vysunovací. A úplně perfektní. A zafixuju světlým odstínem gelu na obočí od Benefitu Gimme Pro. Hlavně nenápadně, hlavně ať to obočí nevypadá moc namalovaný. Nutně v tuhle chvíli potřebuju černou linku na horní víčko. Ale ne v obyčejnou, ale tajnou. Tuška, voděodolná, Make Up Forever, horní víčko ze spoda. Možná si trochu bubrečíte, pokud jste citlivější povaha jako já. Tohle je hrozná blbost, ten vítr to samozřejmě ještě zhoršuje, to sazení. Ale vypadá to profi, ne? Občas je potřeba trochu trpět. Tak to samý uděláme na spodní vnitřní lince oka, ale s nějakým tělovým odstínem. Jú! A tohle to je dlouhotrvající tuška od Narsu. Pokud by náhodou vaše rande nemělo jasný kontury, tak si je můžete udělat aspoň vy. Já k tomu použiju od Armaniho, tady asi o dva odstíny tmavší make-up, než je moje barva pleti, což je v podstatě každý, který není úplně bílej. Face Fabric. Je boučky, vstřebá se, neotírá se moc. Jako je pravda, že k tomuhle je potřeba trošku ovládat geometrii, jo? To znamená vědět, kde mám zhruba střed ucha a kde mám koutek pusy. Tak je dobrý vědět, kde mám spodní hranu čelisti. No a pokud dokážete určit, kde máte zhruba hranu vlasů, tak jste mistři konturování. A když máte úroveň pro, tak můžete zkusit i nos. Hlavně doskracená a nenápadně, jinak nemá cenu.
A prej nic není tak sexy, jako vypadat zdravě. A samozřejmě být zdravý. Zdravíčko! Tohle to je od starý Brownový. Je to krémice. A i přesto, to já budu nanášet štětcem. To je taky od Brownice. Jako princezna. Ne, jako carevna. Tohle plus tohle rovná se tohle. Žádný tlustý vrstvy. Všechno jsou to transparentní, tenionký vrstvičky. To stačí, když máte kvalitní korektor, tak odráží světlo a stačí ho opravdu malinko. Dámy a pánové, přivítejte prosím pudr. Transparentní, průhledný, jako peříčko. Můj oblíbený způsob, na houbičku a zapracovat do make-upu. Od paní Bobiny tady taky mám rozjasňující bronzující krémovou tvářenku, kterou použijeme tak, jako bychom použili klasický rozjasňovač. Já miluji miniatury. Miluji je, protože si je můžete vzít do kabelky a nemáte v ní tunu věcí. A taky se vám nestane, že by vám vyschly dřív, než vy potřebujete. Já je prostě miluji. Mám od Caroline Herrery Lash Queen. To jsem ještě neskoušela, tak uvidíme. Po první vrstvě jsou ty řasy hezky pročesaný. Ale že by to bylo nějaký velký drama, to se říct nedá. Lepší. Tuhle řasenku neznám, tak si radši nebudu dělat spodní řasy, abych nebyla moc obtištěná. Pusa. Co s tím, pokud dojde na nějaké vášnivější chvíle, abyste s partnerem nevypadali jako dva jokeři, že? Rozjasňovačem uděláme pusu šťavnatější. A sladíme pusu s tvářema. A s pusou se nepárejte vůbec. Žádná konturka, prostě vemte tu rtěnku nebo krémovou tvářenku, naberte si ji trochu na prst, vklepejte do rtu, úplně to stačí. Je praktický si ten make-up celý zafixovat. Tak jsem se rozhodla, že vyzkouším od Armaniho fixační spray Prima, který zároveň slibuje hydrataci a osvěžení. Tak uvidíme, jestli nekecají. Celkem to úplně libě nevoní, což znamená, že tam nejsou zbyteční parfemace a mohlo by to fungovat. Čáry, máry, fuk! Moc děkuji, že jste se koukali. Mějte se krásně, randěte jako o život. A já se na vás těším zase příště. A taky mi sem dolů napište, co byste chtěli vidět. Nebo mi napište cokoliv jiného. Já už to nějak přeberu.